Palestinci to je zvláštní, komplikovaný národ, podobně jako jsme třeba my, velkou část své historie žili pod něčí nadvládou. Sami se neoznačují jako stát baltického regionu, ale cítí se jako severani. Zatím jsem absolvoval akci nazvanou Estonian Evening, kde se nám představila estonská kultura, estonský tance. Já jsem se hned, jak začali vyzývat lidi z davu, aby se toho účastnili, tak jsem se klidil pryč. Takže jsem si spíš užíval pohled na chudáky, který prostě se dostali do rukou Estonek a ty tam potom jakoby mučili těma dle tancema. Já když jsem se sem chystal, tak jsem měl představu, že to prostě bude jenom taková dovča. Ale zjistil jsem, že je to docela náročný, co do domácí přípravy, a co jsem hlavně zjistil, že mě to hodně baví.